Vítám vás zase u nové hry, toto je StarCraft 2, nová hra jakože na tomto YouTubeovém kanálu prakticky neexistovala. Ne, že by neexistovala vůbec, před mnoha lety jsme StarCraft hráli, ale potom trošičku. Teďko se plánuju věnovat kampani. Já jsem se setkal poprvé se StarCraftem 1, někdy kdy celkem vyšla. Já si myslím, že to bylo mohlo být někdy kolem 7. třídy, což nevím, co to bylo za rok. 99, něco takového plus minus, myslím, že něco takového, když jsem dostal StarCraft 1, když jsem byl na nějakém výměném pobytu v Německu, tak jsem hrál StarCraft 1, takže potom, když v roce tuším 2010 vyšel StarCraft 2, tak to bylo něco, co mě zajímalo. Skutečně jsem hrál StarCraft 2 úplně od začátku, neboli Wings of Liberty, já vám to možná takhle ukážu ty kampaně. To, čemu se budu věnovat, jsou kampaně. Takže když vyšel StarCraft 2, tak byla kampaň Wings of Liberty. To jsem to hrál celkem aktivně. Potom jsem ještě celkem dost sledoval nějakou závodní scénu, turnaj řekněme, kdy byl Heart of the Swarm a v Legacy of the Void už jsem celkem přestával. Každopádně, jak vidíte, achievementy, hrál jsem pouze kampaň Wings of Liberty. Tuto kampaň Heart of the Swarm jsem se ještě na někoho koukal, Legacy of the Void ani si nevybavu, jestli jsem tu kampaň někdy nějak viděl. Začneme Wings of Liberty. A budu to hrát na nějaký úplně pohodička, na nějakou normál difficulty, aby doufejme neexistovala varianta, že to failnu. Budu to uploadovat na YouTube, pravděpodobně budu dělat, podle toho jak ty mise budou dlouhý, ale pravděpodobně to budu dělat tak, že bude několik misí v jednom díle na YouTube. Ukážu vám nastavení, v jakém hraju, options. Takže mám RTX 3090, mimochodem teďka je strašně obrovský zatížení. Zatížení vidíte nahoře vedle webkamery a hraju na 4K monitoru. Ono to tady není vidět, protože je Windows full screen, ale je to 4K monitor a úplně všechno je vymaxovaný. Úplně totálně naprosto všechno je vymaxovaný. Anti-aliasing, všechno to tam je. Takže to aby bylo jasný, v jakém nastavení to hrajeme, a asi se do toho můžeme pustit. Jak jsem říkal, Wings of Liberty jsem hrál, tu kampaň jsem dohrál, ale bylo to před asi tak 11 lety, takže si to nepamatuju. Nepamatuju z toho moc, trošičku něco, jo. Jsem amatér, takže nebudu využívat žádný dobrý věci. Druhá věc je, že ovládání si absolutně nepamatuju, že jo. Já jsem teďko 3 roky hrál téměř jenom Path of Exile, takže věci jako klikat levým tlačítkem, že to téměř nic nedělá, to jsou pro mě, že mi to nejde na to místo, to je pro mě trošku nezvyk, takže počkejte s tím, že asi pár epizod mi bude trvat, než se s kamarádím s ovládáním. Jdeme na to. Pravděpodobně tam budou nějaký kacíny, tak během nich budu sticha. A je to. Jo. Takže nová kampaň. A jak jsem říkal, na nějakou normál difficulty. Tohle to by bylo tak jakože příběhový průchod, že to prakticky, že se vůbec nemusím snažit, tak bych to popsal. Tohle to je, že se trošku musím snažit. U toho hardu tam už se bojím, že tím, jak jsem fakt dlouho nehrál, tak bych klidně něco failnul, což se mi nechce, a brutál vůbec. Vůbec mi nejde o žádný achievementy, úplně jedno mi to je. Mně jde o to ideálně hladce proběhnout celou kampaň. Mimochodem, Blizzard má naprosto krutý tady cinematiky. Přestože tady tohle to už jde vidět, že to je fakt starý, to rozlišení není žádná pecka. Kdyby se vám zdálo, že jde třeba potichu, tak mi to prosím řekněte v chatu. Step forward onto the platform.
Vader. Today, you go free. Iron Man před Iron Man. Myslím, že před Iron Man. As you'll soon learn. Even freedom has a price. Tania Tyron. Starcraft 2, Wings of Liberty. Přesně. Tak to byl úvod, nevím, jestli, nebo ještě jedna kacína. Já dole se to nahrává. Kampaně příběh. Slavujou konec souboje s Sergama, řekněme. Jim Raynor represents a clear and present threat to this dominion. He is an unscrupulous, lawless revolutionary bent on spreading fear and dissension across the sector. Říká, jak Jim Raynor je hrozná hrozba. Toto je Jim Raynor, na koho se teď koukáme. A to je zjednodušeně řečeno hrdina z StarCraftu 1. Sarah Kerrigan, taky hrdinka ze StarCraftu 1. Nebudu úplně spoilovat. Hlásí Mengster. It ain't over till it's over, you son of a bitch. Jak Raynora hrdinka. Adjutant, are my troops ready yet? Your forces are prepared and awaiting your orders, Commander. If you need them, I'll send them. Tactical data now. Good. About time we kick this revolution. There's more supply depots. Tak. Teďko máme první informace. Teďko konečně začíná ta mise. Tady dnes máme nějaký informace, jak se nám to vždycky říká. Dnes máme první jednotku, kterou jsme dostali. Tady dnes je, jak se jmenuje, mise Liberation Day. Jaký máme cíl Dominion Outpost? Základná, řekněme. Obtížnost, normál, jak jsem říkal. A nová technologie, Marine. Umí útočit na zem i vzduch. Já potom, když jsem hrál multiplayer, tak jsem hrál za Terrany. Takže Terrany relativně znám. Musím upozornit, že během kampaně jsou jednotky jiný, než jsou potom
v multiplayeru, takže něco má víc životů, méně životů, větší dosah, menší dosah, nějaké jednotky tady existují, nějaký jsem nevím, patchy pryč, takže a ještě další věc je, že během kampaně z té jednotky můžete upravovat, takže počkejte s tím, že to není totéž, jako kdybyste si hned pustili multiplayer. Jdeme se na to pustit, budeme mít dispozici Marine. Hej, Petruby, kde se This has become the hub for all operations on Marsara. The Avatar recently pulled troops out of the city, and they are now under strength. Are the locals cooperating? The people of Backwater Station are known to be anti-Dominion, but they lack weapons and organization. Že místní lidi jsou proti těm našim protivníkům, takže zjednodušeně řečeno jsou naši spojenci, ale jsou nezorganizovaní, tak sami nekladou odpor. Konečně loadujeme první misi. Tak. To je mikrokacínka. Konečně máme user interface, takže nalevo nahoře vidíme naše cíle. Tutoriál videos, to asi nepotřebuju. To se otevře automaticky, protože tomu, to ještě umím. Vyzývá nás, ať se dostaneme dál. Tohleto right click, remove tip, protože to znám. Co jsou naše cíle? Za prvé nějakou tu hlavní budovu základny protivnický porazit, za druhý Raynor musí přežít. Raynor je tenhle ten větší marín šedivej. Ten s pomocí F3 jsem schopný ho vybrat a takhle se označuje, neboli že kliknu, táhnu, udělá mi to obdelník a teď můžu zmáčknout Ctrl 1 například a vidíte, že na klávesu číslo 1 mi to dalo tenhle ten výběr. Teoreticky můžu udělat takový nový výběr, můžu se dát na Ctrl 2 a tím můžu potom na kliknutí jedničky nebo dvojky přepínat. Já budu neustále ovládat všechny. Já mám problém, jak ten move je pravým tlačítkem, na to jsem zvyklý. Další, existuje attack command, nebo zmáčkete Ačko a nějaký místo. A tím pádem oni tam jdou. A keď se vlista říká, ať nejdem po té cestě. A tohle to je nejběžnější forma pohybu, že atak komandujete. Znamená, oni jdou na nějaký místo a vzhledem k tomu, že jste dali s tím atakem, tak pokud takové kacína, pokud uvidějí nějaký nepřítele, tak ho porazí přitom. Ale takový komunistický, diktátorský myšlenky, jako udávejte sousedy. Jednoduše řečeno. Tak, a teďka nám to ještě říká, bonus objektiv, poražte 6 těch holobordů, což je tohleto. Bonus objektivy obecně v této hře dávají nějaký ty achievement pointy, ale to není úplně zásadní. O to já tady teďko nehraju, že já okolo toho attack commandnu a je to a neřeším. Furt attack commandujeme. Já budu jenom ty main objektivy řešit. Bonus objektivy pouze pokud mi to zároveň něco dá. Tady je Marine. Tak, teďko tenhle ten Marine je zraněný, jak ho nám dozadu. Civilisti něco hlásí. Hodně velký běh dozadu. Tomu tomu se říká Micro. Teďko... Kontrol 1, tak. Já přemýšlím, počkat, já se zase musím naučit ovládat, tohle je teďko jedno. Ale nějakým způsobem, když budu mít třeba jenom je na kontrol jedničce, vidíte, že tam mám 4. A jak se to dělá? Když zmáčknu Shift 1, tak se tam přidá? Já. Takže s Shift 1 se přidají označené jedničky na jedničku. Kdyby zmáčknul Ctrl 1, tak tím se přepisuje jakýkoliv výběr. Tyhle testovatel mi úplně jedno. A tak komandujeme dál.
Raiders roll. Tohle tady mě štve, to nechci umřít. Pochopitelně tohle je tutorialová mise, takže je téměř nemožný to prohrát. Civilisti začínají se vzbuřovat. Červení jsou nepřátelé, jak asi jste už pochopili. Se snažíme zachránit civilisty a atak komandujeme. Atak komandujeme dál. Teďko civilisti už trošičku půjdou se mnou. Tohle to vím, protože jsem... Ale a teďko vidíte civilisti? Teďko už budou celkem dost se mnou a budou nám pomáhat. To je první tutoriálová mise, takže vidíte. Nějaký civilisti. A je to. Ale to jsou vikingové. Vikingové jsou zajímaví tím, že umí i lítat, anebo umí přistát a bojovat i ve vzduchu, i na zemi. Ale pokud to ve vzduchu umí jenom na vzduch, pokud to na zemi umí jenom na zem. Konec první mise. A víc si toho nepamatuju. Tohle to jsem teďko testoval, aby mi fungovalo nahrávání. První mise slavně splněná. Čas je úplně jedno, tady mi vůbec o nic nejde. Continue. Další kacína. Tu kapalinu mají extrémně špatně udělanou, jako to je skutečně 11 let starý. Tohle, ta sklenice je úplně zoufalá. Že není náhodný. A už jenom pamatuju. Jak se jmenuje tyjo, tenhle sto? To je ten týpek s doutníkem, ale už se nepamatuju, jak se jmenuje. To je něco na k, ale... Tykus. Tykus. Little Jimmy Rayner, the people's hero. Tagus Finley. Nice suit. Pays to be prepared. I heard they put you on ice. Life sentence. What? To give you time off for good behavior? That's right, old buddy. I'm a model citizen now. So to what do I owe the pleasure? Just a friendly business proposition. Do you even know what the Dominion are doing out here? I'm guessing you're about to tell me. Digging up alien artifacts, old buddy. Your boy Minsk has gone crazy for him, but I got a contact that'll pay top dollar for every artifact we. I guess I can hardly pass that up now, can I, Tykus? Partners then. 60-40. 70-30. My way. Feels like old times already. Old times. Takže. Hej, Dave. Počkej, já tam nevidím na ty věci. Já se na to podívám. Počkej, ale neměl bys mi tohleto zobrazit. A jo, tady se to zobrazilo. Dobrý večer, Honzo. Hezký večer všem, jak to už nehraješ pílu. Jo, takhle, oni se neaktualizovali. Neaktualizovali zprávy v chatu tady, proč ne?
Chci nasledovat kameru, aby to bylo hezčí. Asi to nebudu si vypínat kameru. Nová hra, ano. StarCraft 2. Takže. Tenhle ten týpek napravo je nějaký zločinec, který byl oficiálně zajatý a teďko je v této zbroji, jako řekněme, v domácím vězení. S tím, že pořád dělá nějaké nelegální věci a přišel za náma, nebo tak nějak beru, že to jsme my, což asi není úplně pravda, že má vykopat nějaký artefakt, respektive, že nějaký ty vzbouřenci vykopávají artefakty a že my pro ten režim máme ty artefakty od těch vzbouřujících se lidí ukrást, řekněme. A tenhle ten tak se s náma tenhle ten domluvil, že to, si to necháme pro nás a že z toho budeme mít peníze. Tak vidíte, že tady jsou nějaký šipičky. To by asi jenom zdržovalo. Já nevím. Jo. This looks recent. This your Viking, to je ta letecko přistávací věc. You still take this whole revolution thing pretty serious, then. Everyone needs a hobby, Takis. Back. Já to asi musím, abyste věděli ten příběh, tak to tady musím proklikat, se na nic dělat. Sarah. Sometimes I think it would have been better if you právě Kerrigan neumřel. Já nevím přesně, co se stalo na konci StarCraftu jedničky. Obzvlášť když byla potom ještě Brood War. Tak já jsem hrál StarCraft jedničku jenom tu původní kampaň, ne Brood War. Ale během tohoto příběhu to zjistíme. To je jenom jukebox, anebo je to Lost Viking? To je prostě jenom nějaká hudba, to je mi jedno. News. This is Donny Vermillion, live from the UNN studios on Korhal. We've got a breaking story for you. Let's go live to our own Kate Lockwell on the fringe world of Marsara. To byla ta planeta, kde jsme byli teďko. Rebel Jim Raynor has reappeared in a big way. He's attacked a Dominion depot near Backwater Station, seizing weapons and distributing them to the local populace. Kate, I bet the locals are pretty nervous about having a notorious outlaw in their neighborhood. Actually, Donnie, the people I talked to seemed really encouraged by them. You heard it here first. Jim Raynor terrorizing the locals on Marsara. When we return, are your kids using stim packs? Kids using stim packs? I'm just getting started. Stim packy je technologie ze StarCraftu, se kterou se potom setkáme. A obecně řečeno, jsou to, jak se to řekne česky, stimulanty, řekněme drogy stimulanty. Stim packy, máme to tam i poznat podle toho názvu. Takhle na všecko naklikám a tam spomba mise, neboli tím to skončí, tím to uzavřeme. Call me curious, but how'd you get out? Well, I busted out of my cryo freezer while they were transporting me to New Folsom. Oh, I must have killed the reason to die for my bad irons. To třeba vůbec nepamatuji. Yeah, I've heard this one before. But you left out the part where you walked on water. Made off with the warden's daughter. Don't you get up? Já si to v pohodě, slyšíte ty rozhovory dobře? I heard all about you becoming a big-time freedom fighter while I was away. What happened, Jimmy? The war for truth and justice get too much for you? I ain't licked yet, Tychus. And I promise you, Minsk is going down, one way or another. Že máme nějakou osobní problém s Minskem. Tak, a konečně se koukneme na druhou misi. Zajímavá věc je, takže máme tady nějaké věci. Za prvé, jak se jmenuje mise, za druhý, co je cíl, za třetí, kolik jsem kreditů. Kredity se potom používají na nákup různých upgradeů, nových jednotek a tak. To jsou věci za to, že zjednodušeně řečeno ukradneme ten artefakt a sami ho prodáme. Tam máme zase novou jednotku, medic, který healuje biologické jednotky. T
Terani jsou právě speciální v tom, že jsou rozdělený na biologické a mechanické jednotky. Takhle to třeba Cergové nemají, jsou všichni biologický. Neboli třeba tank nemůžete healovat medikem, ale třeba marina můžete. Nebo například i medici se navzájem můžou healovat. A to je asi všecko. Ještě bych řekl jednu věc. V pozdější fázi této kampaně existují i třeba rozvětvení příběhu, že si můžete zvolit, že buď nějakou situaci vyřešíte takhle nebo takhle, ale potom to zase vede ke stejnému konci. Takže dejme tomu také rozdělíte, dvě mise budou rozdílný a pojďme to zase zpátky. Jdeme na to s medikama. Dominion engineers been digging out here for months. See that crane? They're getting ready to move the artifact they found off-world. Well, I'll be damned. See? You gotta have a little more. Hodně krutej, věřa. All right. Time to give the Dominion a wake-up call. Vidíme, že tam jsou Helioni. Je tam základna už konečně. Jsou tam Helioni, jsou tam Marini. Uvidíme, jestli tady už konečně jsou budovy, jestli už máme základnu nebo ještě pořád ne. To už se ani nepamatuje. At key point. Aha, neboli jsou i nějaký, řekněme, checkpointy, kde se nám to ukládá. Takže, máme tohle. Tadyhle se píše, a escape no, ne, to není escape, když zmáčknu, co to je, F10 tady. Když zmáčknu F10, tak se ta hra pauzne, protože jsme takhle v menu. A to se vám trošičku vysvětlím interface. Nalevo nahoře zase hlavní cíl mise. Nalevo dole je minimapa. Musím říct, že jsem totálně zblblý, jak jsem teď 3 roky hrál Path of Exile, tak se koukám doprava nahoru, kde je teď webkamera. A nevidím tam minimapu a říkám si, ona je vypnutá, kde je, a vůbec nepamatuju, že nalevo dole. Další věc, když zmáčkete F1, tak vám to vybere všechny pracanty. Když zmáčkete F2, tak vám to vybere všechny útočníky. Tidelands vidíte, koho zdroja máte vybranýho, jak je na tom, řekněme, se zdravím, a Tidelands jsou věci, které si můžete dělat. Takže tyhle ty pracanti umí dolovat materiály, jsou tady dva materiály, jednak krystaly a jednak ten Vespin gas. A jednak umí stavět a taky opravovat mechanické věci. Dále napravo nahoře vidíte, kolik máte minerálů, kolik máte Vespin gasu, kolik máte jednotek a kolik je maximální počet jednotek, který můžete mít. Tohleto množství maximálního počtu jednotek je možný zvýšit pomocí budování supply depth, to je toto. Případně speciálníma věcma, který zatím vám nebudu říkat, abych vás nepřetížil. Takže tak, toto je budova, to je barák, ze kterého se staví biologické jednotky, a potom jste ještě viděli tu hlavní budovu zhruba takhle uprostřed, to je budova na stavění těch pracantů, a tam taky ty pracanti odváží ty natěžený minerály. Ve chvíli, kdy pracant převeze ten natěžený minerál nebo plyn do té hlavní budovy, tak to získáváte, máte to tady nahoře. Takže my teďko budeme muset nějakým způsobem trošku vybudovat ekonomiku, budeme stavět víc těch pracantů, budeme stavět víc baraksů, budeme stavět víc supply depth, tím pádem budu moct mít víc marínu, a zároveň pravděpodobně ve Spin Gas budou stát i ty medici. Nevím, jestli mediky můžu stavět už takhle v základu, anebo terani mají právě takovou specialitu, že k budovám můžou stavět i takovou malou rozšiřující budovu, která je něco jako specializace této základní budovy. Takže je možný, že budu potřebovat tuto minibudovu, k tomu uvidíme. Tutorials available. Takže tohle to si dám na jedničku a S-ko jsou šup. Kliknu právě tlačítkem. Třeba mnohem víc marínu. Tak, kde mám minimum? Tak. Toto si dám na dvojku, zase waypoint pravým tlačítkem se staví Ačkem. Hele, tohle stojí 50 těchto prevítů. SCVčko jedem. Ty budeš co? Ty seš BR, že jo? BR. Já už si pamatuju tyhle ty písmenka, jinak takhle na to ukážu, tak tady je B jako build structure, a potom tady jsou různé věci. Já si tyhle ty věci si z nějakého důvodu ještě celkem pamatuju. Takže, ty postav. Nemám dost minerálu, abych postavil tohle. Tak zatím postavíme supply depot. A se shiftem mu můžu dát další věc. Ty budeš co? Ty budeš na trojce.
nebo na šest, na šestce, už to úplně nepamatuju. Takže ty hele, a tady je taky, taky je tady tohle. Aha, takže pod, skutečně potřebujeme teklep, zajímavý. Ty pojď se, už nemáme supply depa. To se tady staví, takže... Takže tak, nejsem si tím jistý, ale mám pocit, že během kampaně běží čas pomalejíc než reálným časem. Než v reálném čase. Ty pojď sem. Tím pádem můžeme stavět tohle všechno. Ty. Ty pojď sem, ty pojď sem. Asi jich stejně nebudu potřebovat tolik. Aho. V začátku také rozjedu ekonomiku. Já předpokládám, že jako úplně na začátku bych toho tolik nepotřeboval. Mimochodem tady vidíme, jo. Takže co tady vidíme. Tady mají totéž, co máme my, takže budou mít asi ty healery a zároveň tady mají Factory, která dělá ty heliony. To je speciální proti... proti light unitová technologie. Tak. No, to relativně nemám úplně moc. Ježišmarja, to je pomalý. To je tak strašně pomalý. SCV ready. Tak, postavíme nějakýho medika. Šup, medic by byl. Co tady? A tak si v těch budovách občas dají vyskuma nějaký upgrade. Zatím k ním ještě nemáme přístup. Další věc je, že vidíte, že tady může mít až 30 pracantů těžící minerály. Tohle to lomeno 30, to je ono. Dáme ještě jedno Ečko a potom už budeme dělat tohle. Tak, můžeme postavit další barák? Ještě ne. Chodíte pomalý. Tak. Ty jsi pořád stav a za chvilku budu supply bloknutý. Neboli nebudu už moc stavět jednotky kvůli tomu, že nebudu mít dost supply. Jo, mimochodem ty medici mají energii. To vidíte jako, jako tato fial, jako tu fialovou věc. Ta se jim časem dobíjí a healování vidíte, že vyhýluje 9 životů za 3 energie. Tak, tak, to si dáme na dvojku, pojď sem. Pojď mi jedno Ačko, ty pojď furt tohle. No a ty... Stavná tohle. Řekl bych ty, že tyhle ty už stačej. Už mě nezajímáte. Tak a vypojete na co? Vypojete na šestku. Tak a supply depa je možný sundávat. Tak když máčkete R, to sundáte. Viděli jste, že tam ten... takhle. Když v této hře dvoj kliknete na nějakou jednotku, která už tady má obdobu, tak se označí všechny jednotky, které vidíte. Takže když takhle dvoj kliknu na Marina, tak se označí všichni Marini. Takže už dnešní, kdybych chtěl třeba sundat, vyndat všechny tyhle ty budovy, zmáčknu R, a oni vyšlou zase dvoj kliknutý a to se stane na všech. Takže tak, a to by snad mělo stačit typu, a. Ještě musíte další, jedno, druhý a pak sem, ještě postavte bs, tady, a tady, tak, vypujete tady všichni, teoreticky to můžeme dát na nějakýho tohle. Ale něco se děje. Aha, to jdeme na ně. Ale to jsou zase nějaký vedlejší bonusové věci, kterými můžou dát nějaký předměty. Tady vidíte, že si to celkem dávají, protože mají dost mediků. A mimochodem, když takhle dvojkliknu na nějaký číslo, který mám vybraný, třeba na ty dvojky, tak se mi to zároveň vycentruje na ty místa. Co s váma? Zajímá mě ještě. Kurník, to ještě není postavený, to je tak strašně pomalý. Takže, zajímá mě šestky. YouTube, oni se mi přibyli. Hustě. A zároveň můžu i tohle. Takže to bude dvojka. Takže tak a shift. No, já si to kontrolu dvojknu. Shift 2 a je to tam.
Takže tak, všichni půjdou sem. Teď mě zajímá šestka a tak můj sem. No, to je dobrý. Vypadá to, že už jich máme celkem dost. Tak se tam můžeme dostat. Jo, hele, oni bacha na ně. Jak jsem říkal, ty dávají hodně damage proti light jednotkám, což maríni jsou light jednotky. Když vyberu marína, vidíte light biological. No. Jako jste viděli, že jsem mu v komandu, že jsem neutočil. Ale co je mimochodem můj cíl? Dominion Base, jo? Tak. A oni nedělají prakticky nic. A no, tak to je za mě. Ještě existuje stutter stepování, což je teda totálně momentálně nad můj mozek. Já nevím, jestli tohle to bude stačit jako ten base. Já mimochodem, ta F2, tam mi označí úplně všechno, to je vám. Já tak asi fakt musím říct úplně všechno. Takže tak a tak a tak. Jako jsem udělal shift a tak umát na různý místa. Takže oni si celkem inteligentně vybírají, aby rozbili věci a zároveň takhle přešli. To bude jako stutter step je skutečně něco, co z čeho už jsem hodně odešel ze cviku. Tak, vyhráli jsme. Zajímavá hra na Command & Conquer, Red Alert 3. Je to real-time strategie, všechno je to velmi podobné. Tak, teď se snaží vyčkat artefakt, nějaký Xel'Naga artefakt. Xel'Naga to jsou, já nevím, to jsou nějaký prehistorický bytosti od protosáku, myslím, něco takového. Získali jsme 45 tisíc, pravděpodobně teď budeme mít něco, na co můžeme využít. Takže, spending credits. To se možná podíváme, ne? Once you get access to armory, takže zatím armory nemáme. Takže, přečtem si zase všechny tyhle ty věci, ať máte v tom příběhu nějaký informace. What's this? I heard them Zerg got burned out by them creepy Protoss a few years back. It's been 4 years and they're still finding burrowed dens out in the wastelands. Well, a trophy like that's gotta fetch a good price on a black market. Up for some hunting, partner? Knock yourself out, Tychus. Me? I've hunted enough Zerg for 2 lifetimes. Že pořád Zergové, což jsou takový ty biologický ufoni, že pořád jsou problém. Thanks for staying with us. Let's go now to Kate Lockwell with an update on Jim Raynor's violent uprising. Thanks, Donnie. Raynor's clearly widening his list of targets. He's attacked a Dominion archaeological dig and possibly seized a dangerous alien artifact. Emperor Mengsk spoke on this subject earlier today. There's no telling what kind of havoc these supposedly innocuous relics might wreak upon our worlds. Anyone found in possession of these items will be dealt with to the fullest extent of the law. Look on the bright side, partner. You're a wanted man either way. Thanks, Tychus. Shocking, Kate. I imagine civilian casualties were high as a result of Raynor's terrorist actions. Actually, the only civilian deaths appear to be collateral damage from overzealous Dominion security forces. Thanks, Kate. You heard it here first. Jim Raynor killing women and children on Marsara.
Zatím v obou dvou případech, co jsme viděli v té televizi, bylo, že ten reportér tak nějak prosazuje propagandu toho režimu, zatímco ta reportérka na místě vždycky řekne něco, co je víc pravda a nehodí se to úplně té propagandě, takže ta televize jí utne. Oh man, didn't the magistrate here know he was hiring an arch criminal as his marshal? Já možná budu přeskakovat ty cutscenky. Budem rovnou hrát. Takže to mě nezajímá, další mise. Zero hour. Hold out, takže tohle to bude o obraně. Máme k dispozici bunker. Plus jedna range a 4 infantry. Can be salvaged. Že jsem 55 tisíc, takže dohromady budeme mít 100. Jdeme na to. I've got transport coming to pick us up. All we gotta do is sit tight. Že postavíme hromadu bunkru, hromadu marínu. Myslím, no jasně, uvnitř bunkru samozřejmě nefunguje healování. Pokud se nemýlím. Biosignatures. I should have known it. Mimochodem říkám tomu Cerk, protože jak jsem vám říkal, já jsem se Starcraftem jedničkou setkal poprvé v Německu, kde to četli Cerk a od té doby tomu říkám Cerk. Na prostý většina se já tomu říká Zerk. Že tady jsou prej nějaký mostky, které musíme udržet. Ukazují nám, jakým způsobem fungují bunkry. Zero hour. No a mimochodem ty bunkry umí... Co to je? F1. Jak už to funguje? Tady je F1. Počkej, je takhle. Co to je? To je něco Control F1? Control F1. Jasně. Control F1 jsou všichni nevybraný cergové. Ty pojď na dvojku, ty pojď na jedničku. Tady můžu stavit upgradey, takže dvojka. Pojď sem. Jakhle, to je hodně dokonce. Ty pojď sem. Proč bych to měl tady? Dvojka. Jo, reaktor říká, že můžeme stavět dvojnásobek jednotek, ale pouze jednotky, které nevyžadují žádnou jinou přídavnou budovu. To znamená, můžeme stavět dvojnásobek marínu zároveň, ale nemůžeme stavět jiné věci. Takže potřebuji neustále stavět tohle. Předpokládám, že se nemůžeme úplně někam moc rozšiřovat dál. Co to je za věci? Marsara Colonis, to asi jedno. Takže tak. Stejně tak předpokládám, když máme ty bunkry tady nahoře, že pravděpodobně dojde k tomu. Já jsem tady nenastavil tohle. Že pravděpodobně dojde k tomu, že cergové se dostanou i nahoře. Cože 20 minut to bude trvat? To bude 20-minutová mise? A rovnou se něco děje. Co se děje? Cergové běžej. OK, takže. Jde se. Tím vypadá v pohodě. My se tam můžeme postavit dokonce... Jak se dá? Yes. To je všecko, jo. Se můžu potřebovat víc marino, ne? Jo, ale budu super bloknutý. Ty pak pojď sem. Ty, potom můžeš jít Počkej, tady je CVčko, CVčko to opravilo. Když na to kliknete jo takhle, ono to dokonce funguje automaticky. Jdeme tam. Tady vidíte, že na to dostaneme nějaký minerály a nějaký vesping gas. Zároveň tady nějaký další jednotky. Počkej, takhle, tady je dvojka. Já fakt nejsem moc šikovný hráč, takže jsem supply bloknutý. Bude za chviličku. Málo minerál, ještě ke všemu sákryš. To vrát.
Thought we were gunners there. Control F2, si na 6 a pojď sem. No ty potěžit dál, řekl bych, že to zase tak není moc potřeba. Jednička SSS. Těch potřebujeme hromadu, to je potřebu mít úplně vymaxovaný. Mimochodem asi si budu chtít postavit i tu rafinérii. Nemám minerál. To je otázka, jestli budu chtít postavit rafinérii, co? Co to je? To mám na 6. Mimochodem, tato SCVčko má teď automaticky zapnutý opravování, což pokud se nemělem dřív nebýval, to je nějaká novinka. Proč ti nemůžu pohnout? Mimochodem, také můžeme dát patrolovat. Když také zmáčknem P, tak on bude patrolovat o tamtu, oni budou patrolovat tam, takže budou chodit tam a zpátky, takže je to takový zjednodušující. Vy byste furt měli těžit tohleto. Jo, a taky se tady můžeme tohleto postavit, tyhle upgrade. Tenhle upgrade. No to by mělo být dost automaticky vyřešené. SCVčko, ty pojď opravit tohle. Tohle to je mutališka, která umí střílet ze vzduchu, která je útočí ze vzduchu. Má takový bouncující věci. No a budeme se super bloknutý. Já koukám, že tady je tak. Nemáme minerály. Empty bunker, mě to nezajímá. Salvagenem to. Teďko to nevidíte, protože s tím asi úplně nepočítali. V této tý misi, že by to lidi salvageovali. Ale jako jsme dostali za každou 100. Sem, pak sem, pak sem. Ty těž dál. Chcete mít pokud možno maximum těchto stěv? Vy taky stavte dál. No a co si budeme povídat? Ono je klidně možný totiž, že bubáci přijedou i takhle z boku. Takže teoreticky bych tady možná ten misál turret měl postavit. S. Jo, teďko nemáme plyn, takže já budu chtít postavit plyn. 100 plynů natěžit, abych potom mohl dát ještě tenhle ten upgrade. Předpokládám, že v této první misi nemůžeme mít více než jeden upgrade. Síčko. Že by to nebylo hodně. Jsme trepnutý cervela. Ty. Zvedneme se. Ajajaj, tohle ty jak do vrchem, to není dobrý. Já už mám tak velkou palebnou sílu. Pochopitelně, jak hraju na normál, tak asi budu celkem nadprůměrně dobrý. Ctrl F2. Ty ta, čekat, někde něco hlásil, ale ta nevím, co to. Prý máme jednoho neaktivního tohle prevíta, jo, ten něco opravoval. Ty už seš mi jedno, pojď těžit. Ty, těž furt dál. Máme upgrade, to znamená, každý útok Marina. Opíše se tam, kolik dává damage? Každý útok Marina za normálních okolností dává 6 damage, takhle to dává 7 damage. To znamená, narostl nám damage okolo nějakých 16%, něco takového. Ty, tak. To by bylo. Máme celkem dost, co? Já přemýšlím, jak se dělá tohleto. Tečkem. Turret, ne. Build turret. To postav tady a pak i tam máme, pak třeba tady. A je to. No, budeme chtít postavit ještě nějaký supply depa.
Neřeším žádnou super efektivitu. Not enough minerals. 12 minut, jo. Řekl bych, že jsem asi silně nadprůměrný. Tam je 19, tak to můžu naplnit. Ale. Tak, budu třeba SCVčko, aby mi to tam opravili. A potom pojď zase zpátky. Totálně jednoduchý. A budu už asi přestaňte těžit. Ještě nějakou těžit jeden. Máme 23, 24, 25, 26, 27 to by bylo. Vy vyrábějte dál. To je tak jako všechno, co můžu dělat, co? Vy všichni zapadněte. Dobrý. Velmi jednoduchý. Teďko jsem schopný reagovat na všechny věci, protože se celkem nic neděje. Že 850 gold plus rezerv. Ta efektivita by neměla mít vliv na žádný utáhne něco nebo ne. Pokud zdroj říká... Počkáte, jak to, že už to... Pokud zdroj říká, že 850W, tak by měl být schopný dodat 850W. Efektivita pouze říká, neboli to gold, platinum, silver, bronze, nic. Tak to pouze říká, o kolik ten zdroj bude spotřebovávat víc. Já se to status tetování musím naučit. A kolik bude spotřebovat víc? Takže dejme tomu, když to je... Sakra, počkej. Když to je zdroj, který je 80 plus gold, který má účinnost, nevím, zále. Dejme tomu 94% a proti tomu 80 plus bronz má efektivitu plácnu pouze 88%, tak to znamená, že o nějaký ty, nevím, kolik jsem teďko říkal ty hodnoty, o 5%, 6% jinak, bude ten zdroj spotřebovat víc. Takže čistě teoreticky, kdyby vaše komponenty spotřebovávaly 88 W a měli jste efektivitu 88%, tak ze zásuvky budete brát 100 W. Doufám, že to neříkám, myslím, že to říkám správně. Když budete mít vyšší efektivitu, jdeme sem, vy snad nebyli v pohodě. Já celkem tuším, že teď bude nějaká zrada, ne? To mě vůbec nepřekvapilo. Jsem supply bloknutý, výborně. Zatímco kdybyste tam dali nějaký zdroj s vyšší efektivitou, tak to místo 100 W bude spotřebovávat... bude spotřebovávat třeba 97 W místo těch 100 W. Takže tak. Jde o... efektivitu zdroje, teda jde o výkon zdroje, v ideálním případě. Ne o tu efektivitu, efektivita je pouze, jak je to úsporný, říkám. Patrolujte sem. Pojďte sem. A potom patrolujte, počkat, co nemáš to? A potom patrolujte sem. No jasně, já se k tomu dostanu. Jinak pro 1950X a 380Ti po přetaktování obojího mělo by to stačit. Ten procesor není zas takový problém. Procesor bude mít spotřebu, já nevím, 250 až 350W. Ta grafická karta to může být trošku větší problém. Jako ta podle mě v základu bude mít třeba
400 W a když jí přetakuje, záleží jak moc, tak jako možná nějakých 500-600 může mít. Řekl bych, že pro normální přetaktování a normální zátěž by to mělo fungovat. To je super, že teďka to už tak strašně pod kontrolou, že všechno je v pohodě. Mimochodem, tyhle ty teranské budovy, já vám to ukážu, umí zlutnout a třeba se takhle postavit s tím jiným doplňkem. Takže tak, a teoreticky já tady teď můžu postavit novou tuhle tu budovu. Ono je to trošičku složitější, trošičku chytřejší, že dejme tomu, můžu vzlítnout v barakse a na ten původní přídavek můžu postavit nějakou jinou budovu než barax. Pochopitelně teď jsme v celkem tutoriálové části, že postupně se nám přidává víc a víc jednotek. A právě jak jich budu mít víc a víc, budu mít i víc a víc budov a tím pádem různý tyhle ty věci začnou dávat větší smysl. No, pojď to opravit. Ještě další vlastnost teranských věcí je ta, že když se dostanou budovy pod nějakou míru životů, tak začnou hořet. A místo toho, aby ty budovy zůstaly stejně zraněný, tak tím jak hořej, tak jim budou klesat a klesat životy. Jako na nějaký velký přetaktování to není 850 W, ale na normální přetaktování by to mělo v pohodě stačit. The doctor is in. Doctor is in. Ale tady jsou prvíti. Nevím, jestli tohleto patrolování tady je třeba vysvětlený nebo ne. Ale přišli jsme o něko. Se mi zdal. Checkpoint reached, jo? Po 5 minutách, aha. Už máme 200... Jo, tak, jo, vy nevidíte supply. Herdek. Po týhletý misi, ačka, já to zkusím dát teďko. Máš to bude pokračovat i během toho. Takže, co musím udělat? Webkamera posunout, donation goal posunout a event list posunout. A i to, i ten procesor a tak, musím posunout ty potíž. Doufám, že bez mýho ovládání to přežiju. Já už jsem byl hodně všemocnej. A poslední věc je ten správce úloh, to taky šoupnout. Celkový, jo, vypadá to dobře. Zhruba to vypadá dobře. Tak. Jsou přesně ty věci, které je dobrý udělat úplně na začátku. Tak, už jsem tady zpátky. Dobrý, něco se děje, máme třeba půl minuty. Super, a vidíte si to. Víš tak, kdyby se vám zdálo, že mluvím o něčem, co jde vidět, ještě ten evacuation time tam není vidět. Možná otázka, jestli si nedám webkameru. Udělám takhle. Teoreticky tady můžu mít webkameru, že jo? A tady můžu mít volně. Tak máme 3 minuty, vypadá to, že už všechno jde dost automaticky. Hop, tak já ještě mezi tím můžu manipulovat těmahle věcma. Takže. Webkamera. Zmenšit zhruba takhle. Je otázka, jestli si ji tady nenechat. Čekat, nefunguje Ctrl Z? Takhle. Jestli to jenom pořád nešoupnu dolů.
takhle, abyste to viděli. A například tohle to můžu dát sem, to pojde není špatný. Tak, tak. Tak a něco takovýhleho. Snad dobrý. A no, vůbec to nemusím řešit Romana Marino, trošičku udělovaný a je to. Mineral field depleted. Já to dobře. Tak, jsem rád. To bude fungovat. Jinak nehraju Path of Exile. Ano, to jsem celkem hlásil, že nebudu hrát Path of Exile. To neznamená, že nebudu hrát Path of Exile, že? Ale nebudu se tomu teď nějak speciálně věnovat. Matt Horner. Není Matt Horner z Yamato? Battle Cruiser? Hej, Dafe, subscribe, díky moc krát. 4 měsíce. Hodně dobrý. Jo, Path of Exile furt budu hrát, ale... Nevím, tady šuká. Ne, vidíte, že to je poslední taková vlna, 33 sekund před koncem. To je totálně jednoduchý. Samozřejmě, že to je tím, že hraju na normál obtížnost. Kdybych to hrál na vyšší obtížnost, bude to podstatně náročnější. Tohle to je fakt jde. Ale to je otázka, jsme nějaká podpora, to je super. To je to nějaký hustý skvět. No, patrolování všem musím. 2 sekundy, 1 sekunda, máme vyhráno. Jdu někdy změnu a ne hrát to sem. A jsem si říkal, když to je z Battle Cruiser. Mimochodem jsem zjistil, že existoval japonský Battle Cruiser, který se jmenoval Yamato, anebo to byl Yamato Class Battle Cruiser. Jakože normální loď, bitevní loď vodní. Takže to vtipí, že tady je Yamato Kanon, už to je Battle Cruiser. Myslím, že 200 sukladů marínu pomocí Battle Cruiser Rodenda, jo? Tak, to trvalo fakt hodně dlouho. Teďko si už nebudu číst ty ostatní věci, teďko jenom půjdu na další misi. Myslím, že to není potřeba víc. Na tohle to se podívám. Ale ne ty dobrovolné věci navíc. Jo, muza ještě. Mimochodem, mutališky jsou hodně špatný proti Battlecruiseru. Protože Battlecruiser mají velký armor a mutališky dávají malý damage. Never left you hanging before, sir. Fair enough. Just get us the hell out of here. All batteries, concentrate forward firepower. Spin up drives 2 and 6. All hands brace for warp jump on my mark. No, hodinky. Já jsem si říkal, že jsi taky kouká na ruch a nic to nemá. To je vtipný, protože už vím, že ve Wings of Liberty přidali tuhle tu schopnost warpovat právě Battlecruiseru, což dřív neměl. Marsara now? It's not just Marsara. You need to see this. A Sergové útočí všude. Devastation spread throughout all outer rim clumps. Sustained heavy losses. Casualties in the billions. Minutes ago, the Zerg attacked a Dominion military research facility. Už chci armory vidět. Mother of Mercy. New exclusive video footage confirms the Queen of Blades is in fact leading the swarm. Já nevím, jak musel vám něco spoilovat nebo ne.
knew she'd be back. Ale asi musím přizvat Starcraft jedničku. Jestli neznám Starcraft jedničku. She's come to finish the job.